Reprezentační přestávka je téměř za námi, tak jaký byl program týmu? Tak hlavně, aby se dali dokupy hráči, co měli menší zranění, že jo, což se myslím povedlo. Samozřejmě doběhávali jsme něco, samozřejmě bylo nějaké běhání, jelikož nebylo víkendu zápas, tak bylo nějaké běhání. Myslím, že jsme potrénovali jako dost slušně a teďka se těšíme na zápas. Ten poslední zápas před tou přestávkou v Českých Budějovicích 3-0, jasná výhra. Nebyla to trochu škoda, že jste na to nemohli navázat hned? Tak myslím, že to byla škoda. Samozřejmě prvních 15 minut nám nevyšlo, což jsme si na videu vyříkali. Ale je to škoda, ale jdeme do Boleslavy s tím, že chceme navázat na tenhle zápas úspěšný. Ty osobně si dal v Budějovicích gól. Bylo vidět, že z něj máš velkou radost, protože byl krásný. Pomůže ti to do těch dalších zápasů? Já doufám, že ano. Mám velkou radost, cítím se teďka ve větší pohodě, tak doufám, že mi to pomůže. Jáchym Šíp říkal, že si z tebe vzal příklad hned potom v následujícím utkání Včka, tak to si ho navedl, nebo co to bylo? Ne, to jsem viděl až vlastně na rozhovoru, takže jsem rád, že to takhle řekl a že to proměnil. Ještě k té akci se vraťme, protože bylo tam nádherný převzetí míče, potom i vlastně to zakončení. Takhle asi to trénuješ, ne nějak? Tak netrénuju to, bylo to vlastně, jak to přišlo ta situace, jsem rád, že mi to takhle vyšlo a zakončení trošku se štěstím před obránce, ale padlo to tam a mám velkou radost, že to tam padlo. Co Mladá Boleslav, jako ten nejbližší soupeř, jak už se na ně chystáte, co už o nich třeba víš? Tak víme, že mají vepředu silné hráče, kteří jsou schopni zakončit. Mají tam Matějovskýho, který jako je výborný hráč, že jo, takže na ty si určitě budeme dávat pozor. A udeřili vlastně ze standardní situace teďka poslední dobu hodně, takže na to se chystáme a jedeme tam prostě zvítězit.